OK, takže já zdravím všechny čišné druhy, tady je Vedry a vítejte opět u mě v posteli. Vítejte u dalšího vlogu hlavně, to já nevím, kolikátej, 28, kocoure! Necháš ten, hej, ty nekře, neškrábej, jak zdrháne. Říkám, on mi tady pořád škrábe ten koberec a mi to strašně prudí. No, každopádně, vítejte u dalšího vlogu. A včera nebyl vlog, protože jsem idiot. Já jsem byl doma, natáčel jsem půl dne ten vlog, o půl dne ani ne, tak 3 hodiny, jenže já jsem stával strašně pozdě, já jsem stával asi v 1. A nevím co říct. Prostě jsem natáčel, pak jsem natáčel videa z her na hlavní kanál, ten velký vlog na hlavní kanál, možná jste ho viděli. A pak jsem natáčel ještě nějaký, teda pak jsem dělal ještě stream. Takže včera byl jenom takový YouTube den. A prostě se mi do toho nějak ten vlog nevešel, no. Nebo mě by se vešel, já jsem na něj zapomněl. Pardon. Jak co je tady novýho vůbec nic. Mám nový ty stolečky, jakoby ty noční stolečky. Tam mám ještě jeden, ale mám to hlavně, že tam mám já inteligentní lampičky a nemám je kam zapojit. Můžu jenom jednu někam zapojit a svítí jako docela dobře. Tam nic nevidíte. Takže to je jedno. Svítí dobře a tak, ale... No a ještě jsem něco chtěl říct, já nevím. Včera jsem si dal docela brutální trénink na ramena. Dělal jsem ho doma. Já jsem do toho zapojil i box, jsem vždycky, já nevím, 10 minut boxoval, pak jsem měl nějaký kliky, cviky s činkama, přítahy na hrazdě, prostě fakt hustý trénink. A zbytek dne se mi klepaly ruce prostě z toho, jak jsem měl do vysílení, to bylo strašný. A nakonec jsem si opět rozbil klouby. Po každý mám rozbitý tady ten kloub prostě. Nevím, jak se mi to povede, přitom tím bych se ani neměl moc dotýkat pytle. Ticho, tam vzadu. No, já jsem chtěl říct ještě něco. Jo, že mám teďko blbou náladu kvůli autoškole, jsem fakt napruzený z autoškoly. Hej, mazej to, coure. Mazej to, prostě vlezl na stůl, ne, drzoun. Že jsem napruděný z autoškoly, protože v pondělí budu mít prostě den po narozeninách. Mám den po narozeninách, od 6 od rána mám jízdy. Chápete to? Od 6 od rána. Kdo to kdy? Proč? No a v úterý mám taky jízdy, ve středu mám taky jízdy a aby toho nebylo málo, tak v pondělí mám 4 hodiny první pomoci, teorie, za který si musím zaplatit 250 navíc a ve středu máme opět 2 hodiny další teorie. Já se to zblázním. Já si prostě prázdniny neužiju kvůli autoškole, to je na hovno. A jako ne, to možná trošku přeháním, no, víc času strávím u počítače určitě. Ale pořád mě to štve strašně moc času. Mě to ani neštve, mě by to třeba neštvalo, kdybych nevěděl, že ostatní lidi, kteří chodí do autoškoly, v ní stráví mnohem méně času. A můžou si třeba dohodnout ještě časy jíst a mají třeba hodinový teorie, nemají takovýhle navíc hodiny jako my. Ale no a plus ještě, že jo, já mám nějakou učebnici a dostal jsem jako trošku takový slovní pohlavek, že si mám koupit novou, no. Protože v ní mám málo otázek. Těch otázek je prej u jakože prostě testových otázek existuje asi 750 a jich tam mám jenom 250 a ještě ke všemu to mám úplně nějaký jiný, že jo, nebo co. Takže nevím, no. Ještě budu muset kupovat učebnici, fakt super, aspoň víte, kam jdou vaše prachy z donatů. Teda ty jdou Paypalu většinou. Včera mi Pišta mi včera na streamu naposílal 100 a ani koruna z toho se nedostala ke mně kvůli Paypalu. On mi to ten šašek posílal po 10 korunách, ale on to ví, já jsem mu to říkal. Takže místo toho, aby si třeba koupil pizzu, prostě pizzu za 100, tak on to prostě vyhodí jen tak, jenom aby mi mohl psát zprávy přímo na stream a ne do chatu. Jenom kvůli pozornosti. Já mu fakt nerozumím. Kluk jedna ušatá. No každopádně dneska půjdu asi streamovat, hrát lolko. Potřebuji se zlepšovat v solo queue, protože už jsem skoro propadl zpátky do platiny. Poslední dobou to fakt hodně kazím. Nedaří se mi v solo queue. Protože je pořád zabanovaný Lucian.
Permaban. Jsem si ho takhle v klidu hrál, byla to moje oblíbená postava. Oni ho pak najednou buffnou jak hovado. S tím, že ho nerfujou. A samozřejmě teď ho hraje úplně každý a banuje se každý, takže mě to mrzí. Tak nevím, co mám teďka zase mainovat, no. Třeba se naučit víc postav. Ještě Tristanu hraju, ale to je taky teďko hodně mainstream. Každopádně já se vám asi rozloučím. Děkuji, že jste se podívali na tohle video. Můžete dát palec hore. A uvidíme se v dalších videích. Mějte se hezky a zatím. Čahoj!